Mňau lidi, rozhodla jsem se vám přečíst svůj nejnovější blogočlánek, aby vy jste nemuseli. Titulek. Pro Piráty volby nedopadly dobře, ale na fňukání není čas. Vidím taky velký dobrý. Text. Volby pro Piráty dopadly špatně. Nejsem ale typ člověka, který by se rád hrabal v porážkách a smutnil déle, než je nezbytně nutné. Po každé ráně se snažím dívat do budoucnosti, protože tam leží většina práce, kterou je ještě třeba odvést. Piráti přišli o 18 poslanců, kteří budou chybět nejen naší straně, ale troufám si říct, že i spoustě lidí. Náš bruselský výsadek samozřejmě nenechá tu čtveřici poslanců ve štychu a budeme se snažit pokrývat co nejvíc témat, která jako Piráti považujeme za společensky zásadní a která v odcházejících poslancích bohužel ztratila zastání ve volených funkcích. Piráctví bylo vždycky o týmovém duchu a jeho síla se ukáže právě v nejtěžších časech. Některé své bezprostřední názory už jsem stihla vyjádřit v médiích a na začátku jsem stála proti koalici se STAN a svoje důvody vysvětlovala i na sjezdu. Moje pozice ale byla poražena a vůli členstva jsem respektovala. I o tom je politická práce. Teď bych se ale chtěla zaměřit na to pozitivní, co se ve volbách podařilo a co bude klíčové pro budoucnost i společnost i politickou kulturu u nás. A není toho málo. Předně je skvělou zprávou, že jsme se jako společnost úspěšně postavili Babišovi. Nevnímám to ale jenom jako účtenku jednomu oligarchovi, ale jako součást možného pozitivního trendu, který tyhle volby stanovily. Ukázali, že i populistům a oligarchům s koncentrovanou mediální a finanční mocí se dá čelit. Všímají si toho i v zahraničí a situaci v České republice popisují výrazy jako populismus na ústupu. Cítím tím pádem po čase obrovskou hrdost, že konečně jednou jdeme příkladem a ukazujeme i dalším, že ve svobodných volbách se lze postavit autoritářským a populistickým trendům. Nemenší radost mi ale taky dělá o nich 50 žen, které zasednou v nové sněmovně. Ráda bych si myslela, že tomu třeba nějak přispěla i moje kampaň Politika je pro všechny, ve které jsem právě k takovým iniciativám vyzývala. Vzhledem k tomu, že některé neviditelné bariéry pro vstup žen do politiky jsou strukturální, vyžaduje to i od nás nějakou aktivitu navíc, abychom je pomohli postupně prolamovat. V první řadě je třeba podporovat ženy ve svém okolí a motivovat je i jim pomáhat, aby se na kandidátky dostali. A jak vyzývala úspěšná iniciativa Zakroužkuj ženu, hashtag, svoji podporu lze vyjádřit i ve volební místnosti. No a díky ní bylo do poslanecké sněmovny zvoleno nejvíc žen v české historii. Celkově se letos přidělilo v Česku ženám o 566 tisíc preferenčních hlasů víc než v minulých volbách, což je nárůst o 87%. A co je výsledek? Celkem 30 z o nich 50, tedy nadpoloviční většina, se díky kroužkům posunula výš, než kam je umístila jejich strana. A hlavně 13 z o nich 50 žen se stalo poslankyněmi jenom díky těm preferenčním hlasům. Znamená to tedy, že voliči si přáli ve sněmovně víc žen, než jim strany seřazením kandidátek nabízely jako svoji preferenci. Vyplývá mi z toho jediné, že do příštích voleb by se měly všechny strany nad tímhle výsledkem zamyslet. Preference hovoří jasně, ať už je to tak, že voliči chtěli ženy jako takové, aby tím nějak vyjádřili svůj postoj k jejich zastoupení, anebo je vybírali pro jejich kompetence, znamená to, že strany ženy mají a lidem se očividně zamlouvají víc, než by odpovídalo jejich pozicím. Zda se tak v nadcházejících volbách dočkáme většího zastoupení žen i bez práce voličů, či dokonce první české prezidentky, je tedy i na nás všech. Díky za doposlyšení se mnou a dejte mi vědět, jestli se vám takovýto formát čtení článku líbí. Čauko.